Příjemný dobrý den, diváci televize MVTV. Rok se sešel s rokem a budeme si připomínat, že 5. září roku 2011 jsme rozjížděli internetovou televizi. Ano, dva roky máme za sebou. Máme za sebou obrovské množství práce, obrovské množství reportáží a mimochodem milion prokliknutí na internetové televizi MVTV. V tuto chvíli bych chtěl poděkovat mým spolupracovníkům Kubovi Kotalovi, Petrovi Všetečkovi a Martině Eisenamerové. Zároveň chci poděkovat všem obchodním partnerům a hlavně vám divákům. Bez vás by televize fungovat nemohla. Budeme pokračovat dál v našich pořadech a chystáme se expandovat. Budeme přinášet nové pořady z Chebu, Františkových lázní a okolí. A máte se na co těšit. Doufám, že zůstanete s námi. Buďte věrni televizi MBTV.